Vítejte u závěrečného shrnutí mojí Heist SSF ligy. SSF jsem v této lize hrál hlavně kvůli tomu, že tato league mechanika dávala strašně moc currency, tak jsem si říkal, že bych chtěl strašně moc currency do SSF. Tak se na to podíváme. Možná se kouknem Blade. Kolik jsem to odehrál? 17 dní čistého času. A řekl bych, že to je jako celkem pravdivý, takže hrál jsem hodně, fakt hodně, především někdy kolem Vánoc jsem třeba týden v kuse streamoval nějaký 12-13 hodinový sešny, to jsem hrál fakt hodně. Můžete se podívat na výsledek, 113 exaltů, 140 divinů, 100 anů, to je takto podstatný, 1700 chaosů, s tím, že zhruba 1500 chaosů jsem spotřeboval při juicování map, když jsem se snažil dostat Regal Exalt Trinket, a to jsem spotřeboval na Zanamody, buď jsem dělal Fortune Favors the Brave, anebo Tvrdý Beyond. Občas něco jiného, ale především to byly tyhle ty dvě věci. Taky jsem spotřeboval úplně všechny sextanty a teďko za poslední tři dny, co jsem hrál ty nejdřív heisty, potom grand heisty, tak jsem získal Titans 400, 200 padé a 200 sextantů. Takže jak jsem říkal, tak poslední dva dny jsem, tři dny jsem hrál, možná čtyři dny, jsem hrál heisty a grand heisty. Zaprvé bylo potřeba odehrát všechny Gianna mise, protože Gianna dělala zhruba poloviční slevu na unveilování blueprintů. A potom jsem hrál ještě lockpicking mise, kde jsou currency truhličky, nebo s tou jsem dostával currency. Já třeba 200 Gianna misí a nevím kolik, dejme tomu taky 200 lockpickovacích misí, něco takového. Snažil jsem se z toho zase získat nějaký trinketový blueprinty, získal jsem 5 blueprintů, ale ani jeden nebyl trinketový. Celkově, když jsem začínal hrát ty grand heisty, který jsem měl připravený, Thailand jsem měl připravený grand heisty, tyko je tady už jen bordel, protože se mi to nikam nevešlo, ale Thailand vidíte, vždycky ty coiny, tak to je kolik to má na sobě currencyových truhliček, currencyových místností. Tak jsem měl i nějaký celkem dost desítkových, nějaký jedenáctkový, dvanáctkový, jednu třináctkou. Tak to jsem jako odehrál a než jsem tohleto začal hrát, tak jsem měl kolem 600 tisíc rogue markerů. Neboli všechny padly, teďka už jsem omezený počtem rogue markerů, všechny padly na to unveilování, na to revealování čtvrtí a těch jednotlivých pokojů, těch místností. Chtěl jsem to odehrát před koncem ligy, teďko jsme, já bych řekl, že jsme teďko třeba necelý 4 hodiny před koncem ligy, něco takového. A chtěl jsem to právě odehrát takhle předtím, protože je jasný, že především ty currencyové místnosti budou nerfnutý. Takže dostaneme se k tomu, co mám teďko za trinket. Mám tenhle ten trinket, který má 5% chance dostat místo Regalu Divine Orb. To znamená, jednou z 20 reglů dostanete místo reglu Divine Orb. Existuje i 2 až 4% regl to exalt, to je to, co jsem chtěl získat. Řekl bych, že třeba 10 dní, někdy kolem těch Vánoc, jsem se aktivně o to snažil. Viděl jsem odhadem 250 trinketů. Během toho bych dle pravděpodobnosti to určitě měl vidět, bohužel jsem to neviděl. Viděl jsem hromadu jiných vzácných věcí, hromadu těchhle Regal Divinovej, bohužel jsem neměl štěstí. Rozhodně to nebylo o tom, že bych měl malý vzorek, že jasně bych fakt potřeboval štěstí to vidět, jde o to, že přestože jsem měl slušnou pravděpodobnost, tak jsem to neviděl, což se může stát. Neboli já si myslím, že teďko, když jsem hrál a tyhle ty heisty a grand heisty, že jsem z nich získal odhadem 50 až 60 divine orbu, s tím, že tady mám 5%, dejme tomu, že bych dostal nějaký 2 nebo 3% regal exalt, no tak bych místo 60 dostal, dejme tomu 20-25 exaltů místo těch nějakých 50-60 divinů, takže tak. Ale i přesto jsem dostal, já si myslím, že když jsem začínal běhat heisty, grand heisty, že jsem měl kolem 79 a exaltů, takže to je kolik, to je 21 plus 13, 34 exaltů jsem zhruba dostal za tu dobu, s tím, že pure exaltů, jakože hotových exaltů, nespadlo zas tak moc, já bych odhadnul, že kolem 10. Řekl bych, že třeba třikrát spadly exalty a byly zdvojený, neboli jich bylo 6. A potom dejme tomu třikrát, čtyřikrát jsem dostal samotný exalt, který se nezdvojil. Všechno ostatní bylo z exalty chardů, kterých tam padá obrovský množství. No,
Jewelers Orby už ani nemám na loot filtru, Alchy taky nemám na loot filtru, protože regrety asi mám teda na loot filtru, ale ani si nejsem jistý, asi mám na loot filtru a ty se dají jedna ku jedný vyměnit za Alchy. Je tady ještě něco zajímavého, obrovské množství čizlů, to je úplně absurdní. Když jsem začínal hrát ty Grand Heisty, neboli před zhruba třema dnama, tak jsem měl, já bych to odhadl 300 až 500 čizlů, na 200 až 500 čizlů, takže 3500 čizlů za 3-4 dny, to je nesmyslný. Mám dost válů, to je super. Je potřeba získat 1500 válů na to, aby člověk mohl six linknout korapnutý předmět. A k tomu myslím, nevím, 250 nebo 350, aby to mohl však six-socketnout. Neboli tady je tolik válů, že jsem schopný i korapnutou zbroj nebo zbraň teďko six-linknout, to je dobrý. No a jinak to tady asi není nic zajímavého. Tady vám vidíte nějaký prime a secondary regrading lensy. Na to jsem se zase tak moc nesoustředil, ale tohle to jsou nějaký náhodné věci, co jsem dostal. Teďko si projdeme všechny teby a potom se ještě koukneme, co mám tady. Možná teďko budeme pokračovat s tím, co mám na sobě za vybavení. Mám na sobě luk, který jsem si vykraftoval, já tady hraju, podíváme se na to, jsem gladiátor, neboli Bleed Exploze a řekl bych, že třeba první polovinu ligy jsem hrál se strumem takhle napravo, ale potom jsem to změnil takhle doleva, tam napravo to má trošku výhodu v tom, že člověk má dodge a evasion, tady nalevo to má zase výhodu v tom, že máte větší damage. Takže nakonec jsem to předělal sem. Tohle to je Lion Icefall, tohle to je zcela náhodný Lethal Pride. Tohle to rozhodně není potřeba. No. Možná, že kdyby vás to zajímalo, tak mi napište do komentářů, že chcete Path of Building na tuhle tu postavu, anebo z toho můžete přímo importovat. Tahle ta postava se jmenuje XCOM Highest Bleed Glut SSF. Mimochodem vidíte, že jsem na levelu 97, když se kouknete tady dole, tak jsem úplně těsně level 97. To je z toho důvodu, že jak jsem hrál ty heisty a grand heisty, tak původně jsem byl už na 96, tak nějak přirozeně, nebo jsem byl už na 97, já nevím. No každopádně nakonec jsem skončil nějakých 20% od 98, tak jsem to potom ještě trošku dotáhnul, zaběhnul jsem pár tunelů a řekl bych, že za jeden ten tunel na 97 se mi trvalo kolem 4 až 5% levelu, tak to bylo celkem v pohodě, to bylo za chvilku. Takže co používáme, neboli mám tenhle ten look, 30% kvality, to jsem všecko na streamu vykraftoval, 30% kvality je tam díky Perfect Fossile, je to Citadel Bow, který má největší ten maximální physical damage, neboli to je nejlepší na bleed, je tam eldrovský mod s šanci na 100% víc damage s bleedem, další řádky na bleed, je tam plus jedna projekty, což je zajímavý. Úplně to pro konkrétně tenhle ten build nemá výhodu, ale kdybych třeba hrál Split Arrow místo Rain of Arrows, tak by to bylo dost dobrý, k tomu nějaký fizz. Mimochodem, bych vám něco moc nezaspoiloval, tak teďko jsem, dneska jsem našel tenhle ten look, který je o trošku lepší, je to, že máme o 6% účinnější fizzový mody, neboli to, co tam je multimodnutý, tak to by mohlo být o trošku silnější. Je to drobnost, ale teoreticky v budoucnu můžu udělat lepší look. Takže tak, jeden prsten, prostě vulnerability on hit, ještě má pořád jeden volný suffix, to třeba můžu exaltnout. Rukavice, které mají prakticky jenom culling strike. Boty, úplně náhodný. Tam mám dextritu, kterou potřebuji, jakožto gladiátor nemám úplně moc dextrity. Tak to kvůli tomu looku potřebuju, zase tohle to je helma, která má vulnerability curse on hit, teda curse effect a tam jsem si rolnul fakt hodně inteligence, náhodnej toulec, náhodnej amulet, náhodná zbroj, jsem na všechno ukazoval a boty, Torrents Reclamation, když tak se můžete kouknout na video napravo nahoře, kde jsem ukazoval, jak jsem tohle ten pásek získal. Zjednodušeně řečeno, to vyvolává Harbingera, který vás zrychluje, velmi jednoduchý. A tohle to nejsou všecko věci, které jsem používal celou dobu, že jsem měl Divotos Devotion, když jsem rychle mapoval, nějaký kvantitový amulet. Tohle jsem používal na Siruse, víc damage a nějaký životy, taky proti Sirusovi, tohle to bylo na velmi rychlý běhání, protože jsem měl
před Divoto s Divou už nemá inteligenci, tak jsem použil tohle ten toulec, abych měl tu inteligenci a tenhle nějaký hromada rezistu a životu a trochu damage taky proti Sirusovi. To je tak všecko. Takže projdeme si teďko všecky teby. A nakonec, jak vidíte, tak tady mám ještě připravené nějaké věci, tak to ještě před koncem udělám. Takže během této ligy byly zavedeny stash tab affinity. To znamená, že když kliknete, schválně něco vyzkouším, dejme tomu znovu tohleto, neboli za normálních okolností, když jste control klikli, tak vám to šlo do toho tabu, který jste měli otevřený. Teďko si ale můžete nastavit afinitu, pravý tlačítko, a můžete tam nastavit nějakou afinitu. Pokud je to specializovaný tab, tak je to jenom na tu danou specializovanou věc. Pokud je to, dejme tomu, úplně obecný, tak tam můžete dát cokoliv. A, takže tak, nebo já teď můžu mít loot tab, dump tab, control kliknu a ono mi to jde přímo do toho, kam jsem to chtěl dát. Takže tak, můžete si tady prohlídnout množství, já to nebudu moc komentovat, hodně simulaker, úplně plný, to vůbec nebudu řešit. Mám celkem dost divination karet, kdybyste to chtěli vidět, je to tady, snad si to budete moc nějak popauzovat. Především strašně moc sixlinků tam, mě už bys to nikam nevešlo. Ale nějaký zajímavé věci budu otevírat, tady nějaký fosily. Prakticky vůbec jsem fosily nepoužíval, s výjimkou Corroded Fossil a Jagged Fossil, když jsem se snažil vycraftovat luk. Myslím, že nakonec jsem to stejně vyaltoval. Tohle to bylo vtipný, 5 holou fosil, to jsem otevřel z, jak jsme, Tinkerer Stable, něco takový to, co dává 5 náhodných fosil. No, tady nějaký tyhle ty věci, mapy celkem nepodstatný, jediná věc, můžem kouknout na to, kolik mám těchhle věcí, Shaper Guardianů, tady nějaký unique mapy, jo, zbyly mi ještě 4 Infused Beachheady, ty jsem teďko získal, tuna normálních Beachheadů, nemluvě o tom, kolik mám ještě Harbinger Orbu, blablabla, tady jeden velký Vinktar, to je jedno, fragmenty, těch jsem teďko tunu a tunu získal během běhání těch Grand Heistů, tak. Uniky. Tady asi nejsou úplně, není strašně moc zajímavých uniků, protože ty jsou hodně zajímavý, ty jsem se dával do speciálního tabu, jako pár, myslím si, že tady bude Windripper, je tady Windripper, takže asi třeba 2 trošku zajímavý uniky tady jsou, ale jinak většina bude v zajímavějším tabu. Tam to je jenom dump tab, kvalita, tam to je jenom na lore weave, potenciál, to není zajímavý, to jsou SSE věci. Tak, potom tam mám připravený věci, které jsou duplikované uniky, případně uniky, které teoreticky můžu použít na nějaký double corrupt, kdybych hrál build, kde to budu potřebovat. Takže jsou tady třeba corrupted bladový, tenhle nějaký barážový věc. Já to asi nebudu úplně moc ukazovat. Většina z toho je nekorapnutá. Když tady něco, co vypadá celkem bordelně, tak to na sobě má nějaký corrupt. Když to je něco, co vypadá, že by to mohlo být slušný, jak to většinou není korapnutý, to je zrovna něco je korapnutý. To se možná z něčeho vytáhnu. Nevím. A jsou tady Watcher's Eye, na to se můžete kouknout. One of Perfect Attack Damage Precision, Crit Multi Anger je super, něco a něco. Tak to je snad všecko. Uniky, takže tam to je první sada uniků, která povětšinou není moc zajímavá. Unique Watchstone věci ze Siruse, mám tady 5. Těch Cold Iron Pointů, nevím, možná, že mám ještě jeden v tom tabu, netuším, není moc podstatný, mám 2 Mjolniry, jeden je tady, druhý je v tabu, tohle jsou věci tak nějak na korapnutí, tohle to je na Vinktary, není moc podstatný, tohle to je to důležitý. Takže, někdy hodně na začátku ligy jsem složil Chevron s Rappingy, myslím, že pomocí offering karet, protože zbrojový truhličky v této lize celkem dost offeringy házely na zem. Taky jsme získávali hodně stack decků, takže z toho taky nějaký offeringy padaly. Neboli jsem six socketnul, six linknul, potom double corruptnul, vzniklo z toho tohleto. Se kdybyste chtěli vidět video napravo nahoře. Potom jsem jedny chevron strappingy prostě našel na zemi a další chevron strappingy jsem zase složil. Našel jsem 2 impulzy, jedna byla zase v heistu a druhou jsem našel, myslím, že z Blightu spadla, buď spadla z Blightu, nebo byla v mapě, kde byl Blight, ale úplně náhodně. Zodiac Leather, to mi taky spadlo v heistu, to je, vidíte, že to je fivelinknutý, obecně, když něco padlo fivelinknutý, bylo to často z heistu. 3 Kaumsharty, myslím, že všechny jsem složil z Divination karet.
dva Shroud of the Lightlessy z Licha, tenhle je ten druhý Windripper, tohle to je z Eldra asi, nevím ani proč to tam, asi kvůli tomu crit multi jsem se tam nechal, proč by ne. Tadyhle z Rampage Belty, to mám, to si schovávám, kdybych to někdy chtěl double corruptovat, tadyhle mám dva, potom ještě jeden byl v Lutebu. Den před koncem ligy jsem našel Rislata's Coil, s tím, že Rislata's Coil je velmi podstatná věc pro Bleed, protože jak je tam ten maximum, kde to je, more maximum physical attack damage, na těch 40%, to je strašně zásadní pro Bleed. Tenhle ten pásek je velmi vzácný, já jsem ho, když nepočítám tuto ligu, tak jsem ho jenom v jedné jediné lize našel, a to v minulý lize, v SSF, dva ty pásky. Rok a půl předtím jsem nenašel ani jeden, takže je to fakt vzácný. Unending Hungry nějaký, jeden jsem složil z Divination Karet, myslím, že je to Craving, a tři jsem prostě našel na zemi, easy peasy. Potom jsem našel Batch of the Brotherhood, to je Blight Specific Unique, zase napravo nahoře si můžete podívat na video, kde jsem to dostal a vysvětlení, jak to, že jsem to vůbec dostal. Potom tady máme replika z Farul's Fur, to jsem taky našel včera, velmi, velmi drahý. Když jsem se na to koukal, to stojí kolem 38 exaltů teďko. Ale když se kouknete na moje roli, tak je to one of perfect. Myslím si, že takovejhle stejně rolnutej Farul's Fur existuje jediný a ten je listnutý za 120 exaltů, takže asi to nebude 120 exaltů, ale velmi pravděpodobně se pohybujeme kolem 50 exaltů a vejš, něco takového. Mám Carcass Jack, který jsem fuznul asi po 5400 fuzech. To bylo, když jsem právě streamoval celý ty Vánoce, tak mi to trvalo hrozně dlouho, než jsem ho fuznul. Potom tady máme hromadu Poet Spenů, jeden jsem našel, dva jsem složil z Divination Karet. Tady jsou čtyři Cosprys Melise, ty jsou trošku vtipný, protože jeden z nich jsem našel, nebo tři z nich jsem našel v Grand Heistech. Možná, že jeden jsem našel, jeden v Grand Heistu, další v Heistu. Každopádně, dva z nich byly duplikovaný, jakože mi spadnul jeden, měl jsem Windery ho, tak ho duplikoval. Takže jsem našel tři Cosprys Melise a jeden navíc byl duplikovaný. Pledge of Hands, myslím, že jeden jsem složil z Divination Karet a další dva jsem prostě našel v mapě, což je dost dobrý, to padá z nějakého Legionu. Tak, co máme dál? Tady nějaký další věci, to jsou spíš přeběžné věci, co se mi už nikam nevešly. Nějaký celkem zajímavě korapnutý tabuly. Tahle ta tabula má trošku nevýhodu, že sice plus jedna max res, ale requires level 64, takže prakticky nepoužitelný. Basy nepodstatný. Hromadu enchantnutej helm, takže když si pomyslím, že bych chtěl helmu s nějakým enchantem, pravděpodobně ji budu mít. Pořád nemám Tornado Shot plus jedna helmu, ale našel jsem minimálně dvě baráž plus jedna helmy. Náhodné věci. To jsou všechno džuly, které jako dávaly smysl, nebo měly nějaký corrupted blood na sobě, nebo něco takového. Cluster džuly a corrupt. Takže cluster džuly jsou o ničem, zase jenom kdybych někdy něco potřeboval, tak to budu mít. A potom jsou tady nějaké věci s trošku zajímavýma corruptcema. Takže to je třeba plus jedna max res, tajens increase damage, tajens mám chain na asfixy a tak dále, max life na komzartu. Prostě je to hromada, nic to není tak úplně totálně peckovitýho. Kdyby to bylo peckovitý, tak by, nebo ta asfixie, ta je brutální. Kdyby to bylo peckovitý, dal bych to tady sem. Rogue Gear, tam se mi nejvíc líbí meče. Prvních pár, třeba tři jsem prodal a ostatní jsem si potom říkal, že nebudu prodávat. Oni jsou strašně drahý, třeba 5500, 6500 Rogue Markerů, možná 8000, strašně moc, ale jsou pěkný, tak se sbírám. Profesy, další profesy, Megamod. No a Megamod jsou věci, které mají zajímavý mod, neboli buď to jsou Curse on Hit Ringy, nebo nějaký spektr, to jsou zrovna zombies, tady jsou spektry a tak dále. Plus jedna curse, nějaký iluzivy. Tohle to je brutální toulec na Chaos Dot. Tady je Chaos Dot multi a Dot multi, oboje tier 1, strašně brutální. Boty, které jsou zajímavé, to jsou takový one-toned booty, že jako implicit mají cold dress a k tomu movement speed, takže když na to člověk hodí, ale nemají dostatečně vysoké item level 83, aby měli tier 1 movement speed, nebo maximálně asi můžou mít 30% pomocí esence 32, takže když tam dáte esenci plus ty 4%, tam můžete mít 36% movement speed na těchhle botech.
Proč by ne? Jo, tohle to je triple tier 1. Triple tier 1 věc. To je jedno, tohle to nejsou tak důležitý věci. No to je zajímavý, že to je prsten, který má jako implicit konduktivitu. To je velmi dobrý. Dále, heist, no vlastně to je všecko plný heistů, co se mi někam vešlo, nevešlo, tam zhromady nějakých grand heistů. Tyhle ty věci mají na tradu, teďko, já nevím, jestli máš ti pro nějakou cenu, 4 exalty, 5 exaltů, něco takového, ale teďka jsme 3 hodiny od konce ligy, že jo, 4 hodiny, takže teď už tam asi nikdo kupovat nebude. Ale teoreticky to má nějakou hodnotu. Standard, k tomu se dostaneme asi úplně nakonec. Tohle to je sbírka Sixlinku. Prvních, já nevím, třeba 10-20 tabul jsem koraptoval. S tím, že nějaký jsem koraptnul a nezměnili se, ty jsem vendornul. Nějaký jsem koraptnul a brickly, ty jsem vendornul. Nějaký tak jako 1, 2, 3 dostali nějaký implicit, tak myslím, že 1 nebo 2 z nich jsou ty, který jsem vám už ukazoval. Tyhle ty, tak myslím, že 2 z nich jsou takový. No, a ta třetí nevím, jestli je z Vanity složená, něco takovýho. A potom zbylý už jsem si takhle skládal. Ostatní věci jsou normálně přirozený sixlinky, který mi nějakým způsobem spadly. Většina asi z Divination karet. A potom nějaký mají na sobě ještě tyhle ty enchanty, to je teďko nový v této lize. Luky, tak. Sacrificial Garb, Skin of the Loyal, Hromada Lorvivu. Myslím, že žádnej není úplně super peckovitej. Heist, Grand Heist, jo takhle, tohle to jsou hlavně gemy teda. Neboli měl jsem celkem dost Enlightenu, Empoweru a Enhanceů. Když se kouknete, tak toto jsou Enhance, které se nezměnily, jsou trojka, tady jsou bricknutý a tady jsou level upnutý. Mimochodem jeden z nich jsem našel v Grand Heistu dneska. Takže ta. A vidíte, že jsem nejvíc leveloval Empoweru. Že jsem jich měl nejvíc. A ani jeden mi nevyleveloval. Zatímco Enhanceů jsem leveloval buď nejmí, nebo podobně jak těch Enlightenů a těch jsem strašně moc získal. Nějaký Awakened Gemy, ty Tidlands nejsou úplně strašně podstatný, ale já si to možná vyndám, abych je nepřehlídnul. Tadyhle jsem je měl na levelování. Takže, tenhle ten Milifis je dost drahý, schválně kouknu na současné ceny. Kolem 8 exaltů, Hextouch, 13 exaltů. Tohle je super, protože to potřebuju do standardu pro moji postavu, pro Tornado Shotera. Tohle to nevím. Takže tak, jinak tady snad není zajímavý. Nějaký 21, 23 val věci třeba tady mám. Se není moc podstat. Nějaký Alternate Quality Gemy, nějaký Elder Guardiany. Bohužel, map z Teštěvy byl by udělaný, neboli by tam nešli udělat. Ok, musím mít takhle zvlášť. Tak, potom tady v moje... tady není zas tak moc zajímavých věcí, možná nějaký, na který bych poukázal, ale můj předchozí look. Tenhle ten look, který mám teďko, ten je jenom o trošičku nějaký, už to nepamatuju, o něco jako o 1 až 2,5% lepší než tenhle ten, ale tenhle ten look má ještě ke všemu ten šíp navíc. Ale ten byl fakt dobrý. Potom tady jsou ty dvě plus jedna barážové věci. Potom jsem, když mi přebývaly nějaký zbroje unique, tak jsem je koraptoval. Kdyby náhodou to dostalo nějaký dobrý implicit, no tak jsem koraptnul Belly of the Beast a Kintsugi. A ono to sice bricklo, ale bricklo to na Sixlink, tak jsem si je takhle nechal. Jinak, tohle to je 1% scourtů a 0, těch jsem našel minimálně 2. A nechal jsem si tady, kdybych náhodou potřeboval hromadu anů, tak abych je měl. A potom tohleto, což je 10% šance na duplikování rogue markeru. Je to nejlepší šance, která může být. Nebo s tím jsem mapoval, abych dostal co nejvíc rogue markeru. Jinak tady mám celkem hodně Prism Guardianů. Ty si nechávám zase do standardu, že tam dejme tomu double corruptnu a třeba tam bude něco zajímavého. Už ve standardu mám jednoho Prism Guardiana, který má na sobě plus 2 buď Aura Gems nebo AOV Gems, něco takového. Jakože to dává smysl, tak to je dobrý. Tak, poslední věc se koukneme na standard. Takže tady se můžeme kouknout. 4 Cortexy, celkem zajímavý.
nějaký Vinktar, to je celkem jedno, nějaký Pure Bridgestony. Prakticky vůbec jsem nehrál Bitrail. Možná, že jako dva z nich jsou mnou upgradenutý, ostatní byly, že jsem našel. Všechno tohle jsou nalezený, tohle to bylo možné najít v heistech jako velmi výjimečný drop. Taky velmi výjimečný drop z heistu, kouknem na tohle. Fenomoplikt Arachnid, to je, jak on se jmenuje? Takový ten pavouk. Takže pavoučí portál Beast, ptačí portál Beast, taky ptačí portál Beast. Bowstring Music. Já to jsem si dal sem, protože to je na Death's Opus. Tohle to už jsem vám ukazoval. Celkem zajímavý implicit crit multi s lukama. Já vám nechci zaspoilovat ty věci. Tohle to jsou buď Nemesis Beyond, nebo jenom Nemesis mapy, něco takového. A jdeme na spoilery. Takže. Třeba tímhle s tím začnem. Dvou implicitovej fishing rod. Zjednodušeně řečeno bych řekl, není to na nic, ale je to legrace. A řekl bych, že tohle musí být strašně vzácná divination karta. Tak když jsem hrál, tuším, že Tropical Islandy, tak jsem tam bylo tu divination kartu našel. Tak to je jenom tak legrace. Potom nějaký věci na Exalted Orby, takže tam jsou prakticky dva složený Exalted Orby, tady další dva složený, skoro čtyři složený. Potom jsem složil tři Exalted Orby, další zhruba polovina, potom tady mám čtyři ze sedmi deseti Exaltů a potom mám dva Brothers Steše. Téměř všechny tyhle ty karty jsem vytáhnul ze stack decku. No, potom se koukne třeba tohle. Tohle je víc než Mirror Shard. 16 na 19 Mirror Shardu. Šíleně mocný a tam si jenom drboučký kus Mirror Shardu. Zase vytaženo ze stack decku. Koukne na tohleto Nrsa. To je 8 na doktora. Když máte 8 doktorů, máte Headhuntera, nebo to je 64 na 64 na Headhuntera. Potom máme dva doktory. Ha, ha, ha. Jednoho jsem vytáhnul z Divination karet a druhýho jsem dostal v Grand Heistu, někde předevčírem, z Jewelry truhličky. To musí být absolutně neuvěřitelná náhoda. Potom mám 4 šestiny Inspired Learningu, to je takový řekněme malý headhuntřík, je to Jewel. A z toho dva jsem dostal zabitím Droxe a dva jsem vytáhnul ze stack decku. A potom tady máme dva akademiky, což jsou osminy Inspired Learningu, takže je to na stejnou věc, Inspired Learning. A tohle to jsem našel zase, tuším, z Divination kartový truhličky z Grand Heistu a řekl bych, že tam byl Windery a zdvojilo se to. Takže tak, no a poslední věc je tenhle ten syntetizovaný look, který má 18% šanci, že spely dají double damage. Není to omezený ani na soketnutý spely, je to prostě všechny spely, takže je to úplně šíleně brutální. A když jsem se na to koukal, tak na standardu jich existuje 14 a nejlevnější z nich stojí 133 exaltů. Musím říct, že je pravda, že už to je hotovej look. Ukážeme, takže tady toto, ukážu vám tento vyhledávání, jakýkoliv chance to deal double damage, jenom look, žádný jiný požadavky, schválně na to kouknem. 14, mám to any, takže to může být i offline, 133 exaltů a tak dále, ale vypadá to, že to všechno jsou hotový looky. Ne, tohle to vypadá, že je dost náhodný look, ten není hotovej. Tohle to je taky divný. No. Každopádně je to naprosto super věc, ještě se můžeme kouknout do heistu. Tam taky nějaký byly, nejlevnější zase 100 exaltů. Ale jsou to hotový luky, takže to musím uznat, že to já nemám, ale nakraftovat něco takového bude otázka jako pár stovek altů, možná pár tisíců altů, nějaký regal, nějaký skaury a je to. Takže si myslím, že tohle je asi nejdražší věc, kterou jsem našel v této lize. Potom tohle to má teď cenu, schválně to kouknem. Prej 40 exaltů, doktoři mají teď cenu, nejenom 47, to není moc, ale pro mě v SSF je to strašně cenný, protože se pomaličku blížíme. Myslím, že ve standardu mám dvě nebo tři nersy, asi spíš dvě, takže to ještě bude trvat dlouho.
tohle to je drahý. Jinak tenhle ten můj luk, když jsem se na něj koukal, když jsem ho vycraftoval, tak obdobný luk by v trailize stál kolem 35 exaltů. Ještě kouknem na tohleto, takže tenhle ten replika Pharos Fir, jak jsem říkal, jako to bude 40 až 100 exaltů bych typnul. Badge of Brotherhood, ten tak nějakých, teďko to říká 35 exaltů, mám pocit, že když jsem ho našel, tak to bylo o něco víc. Ryslata Skull 4 exalty, Six Linknutý Chevron's Repengy 5, jako když se vezmou všechny tyhle ty věci, tak bych řekl, že jsem v této lize našel předměty za třeba 300 exaltů, něco takového plus minus. Takže je naprosto super. Kolik schony stojí tenhle ten pásek? 8 exaltů teďko. No, takže tím jsem snad shrnul věci, kterých jsem dosáhnul. A teďko před úplným závěrem ještě otevřu pár věcí. Se začnu těma věcma, který tohle to mi může dát Watcher's Eye přímo, a to může být buď dvou nebo třířádkovej, a tohle to mi dá korapnutý Prismatic Jewel. Prismatic Jewel je buď Watcher's Eye, mám pocit, že ten vždycky bude dvouřádkovej, anebo to může být Anima Stone. Anima Stone je složený z jednoho toho, když to Vendor net dostanete Anima Stone. Takže mám, a tam je to 50 na 50, 3 Divination Cards, takže uvidíme. Bo Watcher's Eye, buď tam něco dobrýho, a je to korapnutý, takže tam může být Corrupted Blood, Hatred, jedem. Co tam je? Consecrated Ground, Non-Damaging Ailments, Phases Lightning, to asi úplně naprd. Watcher's Eye, buď třířádkovej, je dvouřádkovej. Damage taken is mana by clarity, unaffected by bleeding by malevolence. Vůbec netuším, jestli to má synergii spolu, ale unaffected bleeding by malevolence, unaffected by bleeding celkově dává smysl, to je dobrý. Protože corrupted blood, to je vlastně to tež, nebo bleed flashka, takže to se hodí. A mám pocit, že ten taken as mana taky není úplně na prd. Schválně se na to podívám. Takže ty máš nějakou cenu. Já to otevřu možná tady, až to trošku líp vidíte. Nebo teďko to mám jak nastavený. Teďko mám tohleto. A je to v heistu. A mi to dostane. A mi to vypadá, že to dá, nebude mít žádnou cenu. To vypadá, že nemá prakticky žádnou cenu. A ten bleeding pravděpodobně taky nebude mít žádnou cenu. A, takže celkem o ničem. Tak to je škoda. Ale v SSF se mi to teoreticky může hodit, i když tam je jeden řádek, který není úplně nic moc teoreticky. Unaffected by bleeding může být řešení, no asi nebude, corrupted bladových věcí už mám moc. Tak a potom tam jsou ještě věci, které mi můžou teoreticky dát Headhuntera. Takže tak a potom hromada Voidů, kde může být prakticky všechno. Ve Voidu může být úplně cokoliv, jakýkoliv reward, který mi můžou dát jakýkoliv divination karty. Takže od úplného bordelu jako nějaký náhodný bílej prismatic ring po 5 mirrorů nebo double corrupt headhunter, to tam může být. Nebo tam může být currency a tak dále. Zatímco tohleto, to je v zásadě obdoba, ale to mi z této množiny může dát pouze unique. Takže tohle to má asi lepší pravděpodobnost, že mi dá headhuntera. Ratchet, to mi přímo dá unique belt a ano, může tam být headhunter. Tak pojď. Dobrý pásek. No, tak. A jak vidíte, tak tady mám potom ještě připravený, dokud máme Nemesis na mapě. No a naprostá většina těch věcí budou blbosti, že jo? Totální většina bude bordel na vendornutí. Sakra, jaká divination karta. Nevím, jestli je drahej, ale mám pocit, že je celkem vzácný. Že bych řekl, že třeba nemám. Ten nemám. A tohle dáme sem. Tohle ty věci vendornu. Jo, takhle, to je Triskan Dekofobia, nebo tak nějak se to jmenuje. Tohle to hodím sem. Tohle to hodím do standardu, jdeme otevírat dál. Let me tell you. A já mimochodem jsem s tu bílou mapu měl
nechat. Škoda. Žádný headhunter. Žádný headhunter. Tak, ty pojď sem, tak nějak plný, tady nějaký bordel, teďko nechci řešit. A zase jsem si tu bílou mapu měl nechat, takže náhodná bílá mapa. Ať je úplně bílá, není. Beyond. Tak, to otevřu s Nemesisem a máme 40 Ancient Orbů, kterýma můžu zkusit vytvořit Redantra. Je to item level 40, takže pásek, můžu to hrát. Je tam Beyond, ten zdáme Nemesis, to je potřeba, abychom měli šanci získat Redantra. To dlouhý video, já doufám, že se to nahrává se zvukem a takovýhle věci. Tak, jdeme na to. Pokud náhodou, mám víc těch pásků, že pokud trefím Redantra, tak ještě další použiju. Jeden. Si asi nechám. Tady mám další, ještě těch pásků mám další hromadu, tam mám další, takže kdyby to bylo potřeba. To bylo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, polovina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19 a Headhunter. Není. Škoda. Tak udělal jsem všecko, co jsem mohl. Ani to nebudu hrávat tu mapu. Tak to je asi všecko. Řekl bych, že to je tak nějak všecko. Teďko se můžete těšit na pár videí o změně buildu pro příští ligu. Buildu tím jsem Tornado Shot. Jak kdyby vás to zajímalo, napravo nahoře celý playlist Tornado Shotových. Tornádo Shotových videí dojde k celkem dost změnám, protože úplně překopali Dedaje. A to je asi tak všecko, můžete se těšit na pár těch videí, možná udělám nějaký videa popisování těch nových systémů, to vůbec neslibuji, mám dost práce. Doufám, že se vám video líbilo, dejte mu like a uvidíme se na začátku ligy. Liga začíná, tuším, že tento pátek, koukněte se na to, kde je tohleto video vydaný, myslím, že v 9 večer. Takže plánuju zase tak nějak 2 dny celkem aktivně streamovat. Díky za pozornost a čau.